Prvním vrcholem ligového podzimu bylo derby pražských S. Sparta posílená sérií 25 utkání bez porážky, jako by si nepřipouštěla, že by se to mohlo stát právě tady. A stalo se. Po tomto Kukově uklouznutí následoval přímý kop. Hlavička slavistického kanoníra a sešívaní vedli 1-0. A pak nastal boj plný vášní a dohadů. 10 minut před koncem došlo k další sporné situaci. Horst Siegl skóroval, ale výsledek se nezměnil. Pomezní rozhodčí Mádl odmával Sieglův offside a snad jen jiný úhel pohledu z jeho strany může sloužit jako omluva nebo vysvětlení. Tento okamžik vzal hráčům Sparty nejen vyrovnání, ale i klid. O minutu později se nervózní Petr Vrabec dopustil trochu zbytečného faulu a Jan Suchopárek pečetil vítězství Slávie pověstným vršovickým dloubákem.